Jestli chcete příchuť Sprite, napište nám to do komentáře, my vám ji uděláme. Mně to přijde moc sladký. Pokus číslo 6 v naší kuchyni elektrolytů a už byl jakoby velmi dobrý. A vím, že už od 5 to bylo takový, že někdo už by to bral za finální produkt, ale udělali jsme pro jistotu ještě 6 a budeme dělat i 7. A u 6 teoreticky ještě můžeme zvýšit tu kyselost a snížit sladivost, což tady teď budeme zkoušet. A uvidíme, třeba se znova vrátíme k tomu, že ta 6 třeba bude lepší, ale raději bych udělal ještě jako rozhodně jeden vzorek a uvidíme, kam nás to jako posune tady s tím. No. Už neřešíme žádný funkční složení, tam už řešíme prostě jenom jakoby tu chuť té kyselosti a sladivosti, ten poměr. A uvidíme, třeba se nám tam otevře jakoby ještě nějaká, někde tam byla hořkost, třeba se nám tam otevře ještě víc, budeme to muset potom upravovat dál, takže uvidíme, kam nás to teď zavede. Tyto elektrolyty budou jak v dojpecích 300 gramových, cca 300 gramových, protože pořád tady vlastně pracujeme jakoby na jedné dávce, ale nejsme fixovaní, že to musí mít prostě 5 gramů nebo 6 gramů nebo 8 gramů. Spíš tam musí být ta funkčnost zanechaná a teď právě ladíme i tu chuť, takže si hrajeme prostě s těma gramama, ale jestli to bude jako 0,5 tam nebo 0,5 tam je nám vlastně jakoby jedno. Ale cca to bude kolem těch 5 gramů, jedna dávka. A bude to jak v těch dojpecích, kde bude těch... Kolik gramů? Kolik dávek? Cca 60 dávek. Tak potom i možnost single sašetových variant, že člověk může vzít prostě sebou 2-3 na trénink, nebo do kanceláře prostě 5 a dává to tu jakoby svobodu, že používáš dojpek doma, pak máš ty single sticky, který používáš prostě, když jedeš někam na cestě. Pokus číslo 7, elektrolyty, máme navařený. Z minulých 5,19 gramů máme 5,4. Uvidíme, jestli to udělá s chutí. Jdem na to. Čistý nebo ne? Já tady mám hodně. Víc kyselý. Víc kyselý. Trošku jsme to přehnali, možná, uvidíme. Tam jsme se dostali přes čáru kyselosti. Okay. Tak, když to budeme stavovat. By the way, musím říct, že ty poslední vzorky, co jsem měl s sebou teď v Praze na té 50, nebo jako v mém případě teda nakonec jenom 45 km, tak i přesto, že jsem se těšil, že v tom extrémním vedru bude dobrý, jak je to sladký, tak to na mě bylo moc sladký. Takže to, jak jsem ještě v čtvrtek říkal, že je dobře, že to je dost sladký, tak nezapadlo to do mě tak jako rychle, jak jsem si myslel. Myslel jsem si, že to bude jako rychlý, dobrý, sladký, osvěžující a přišlo mi to, že to je jenom sladký. A víš, že to už jsme stáli tu sladivost, že ti chutnalo ještě to předchozí, ti chutnalo ještě taky. Takže jsem zvědavý na tohle. Okay. Má to ovocnou vůni. Vlastně až bych řekl, že to má krásnou ovocnou vůni. Ty krávo, se pos. To je strašně dobrý. Taky to jsme nepřetáhli. Je akorát. Jakoby... Ale tam necítím tu mátu. Tak to je extrémní Sprite, ale. To je extrémní Sprite teďka. Jo. Wow. Dost dobrý. Za mě bych z toho chladivosti už asi níž nešlo. Ne. A zároveň je to trošku jako White Monster. Taky mi to právě tak Že jo? Bílý Monster. Jako trošku... Ale my jsme vlastně chtěli, aby Lime Mint, ta jakoby prostě limeta z mátu, aby byla jakoby signifikantní pro celý candy bean, protože my to chceme napříč všema produktama. Chápu. A Yuzu vnímáme taky, že to bude jako takový trendový slovo. To přijde, bude nahoru. Je to trendík, no. Zatímco citron a limeta jsou prostě jako evergreens. Jo, ok. Takže jdeme dál developovat Lime Mint příchuť. Potřebujeme ladit sladivost a kyselost. Pořád ladíme v to stejný. A musíme si to vyzkoušet při výkonu.
Ale jsem blízko už. Jo, podle mě ta sladivost jako pořád na hraně. Že možná s tím třeba o pár procentíček ještě půjdeme dolů, ale právě si to vyzkoušíme v tom vedru, při tom výkonu. A jak při tom vedru, při výkonu, tak i normálně při běžným jako provozu, tak a i když to máš prostě teplý, protože to třeba někdo bude zalívat teplou vodou, aby to bylo dobrý. A bublinkatou vodou, soda streamu a tak. Sprite. Takže stejně jako je důležitý to, jak produkty testujeme od stolu, tak ještě důležitější je testovat při performancu. Takže jdeme zaběhat pár koleček, pár intervalů. Michal vymyslel takový středně těžký middleman trénink. A jdeme vyzkoušet elektrolyty i naší korovou tréninkovou směs v praxi. Tréninkový nutrition setup je 40 gramů sacharidů do půl litra, 500 mg sodíku plus další půl litr, kde jsou už jenom elektrolyty, a což je 500 mg sodíku jako hlavní účinná dávka. Kámo, co s tím? Dneska jdem zjistit, jak je Michal šikovnej nebo nešikovnej. Dneska jdem ladit chuť a jak to ovlivní naše bříško, jak se nám to pije ve vedru, jak se to pije, až ta voda steplá a případně pak v labině doladit. Takže tohle už je nějaká 6. verze našich elektrolytů. Všechny jsme vlastně testovali tady na ovále, zrovna tady konkrétně. Teď můžeš udělat, že... Takže tohle je 6. verze, tak uvidíme, jak to bude chutnat. Pokaždé si vždycky dáme takovou krátkou session u nás v laboratoři a feedbackujeme si to. Tak jsem zvědavý, jak bude tato chutnat jinak než od stolu v klimatizované místnosti a jak to bude chutnat tady na dráze po prvním intervalu ve 36 stupních. Elektrolyt není pocitově tak sladký jako v kanclu. Že jo? No, chutná to prostě, a to je prostě jako tím, že sežereš všechno, že jo. V kanclu jsme seděli v klimatizaci, kde bylo 20 stupňů a teď jsem prostě na ovál, kde je 36. No, ale zase toho nemáme teď tolik za sebou, že jo? Ale... Já už tam mám tu hořkost. Ale takhle to chutná dobře. Takhle to chutná dobře. Mixu? Už tam je, už to cítím. Tak jdeme dál? To je sladký. Proti Energy Mixu je to hodně sladký. Pocitově. Elektrolyt je dobrý. Ale úplně chápu, že ubereme sladivost i v tom kontextu, že to lidi pijou i mimo performance. A mimo performance je to prostě sladký. Teďko na při běhu mezi těma intervalama mi to chutná dobře. Ale asi v pohodě, když té sladivosti trošku ubereme. Zase by to nebylo prostě moc. Mně to přijde moc sladký. Musíme si udělat ještě vzorek a tízovky pro Andreje. Přesně. Takzvaný asijský elektrolyt. Andrej chce 1000 mg sodíku, což prostě tady na naše poměry jako při nízké intenzitě a zároveň nižší teplotě, i když ne dneska zrovna teda. Dneska by se nám hodilo. Já jsem právě chtěl říct, že dneska to bylo zajímavé to sledovat, jak by to vlastně feelovalo. Uděláme pár prototypů s 1000. Aha. Jsi to dal do sodovky? To je jemně perlivá. To je dobrý. Mně to chutná.
Ta hořkost mě nevadí. Nevadí ti hořkost? Jo. Cítím, že tam něco do sebe dávám. Teď ještě potřebuji trénovat na full. No, uvidíme. Takže jsem v tréninku, příprava na spartanskou ultru v Polsku. Teď mám tady workout a ochutnám nový energy mix, který vlastně jsme vytvořili, nebo vytváříme. Je to v procesu. Celkem si myslím, že je to dobrý. Chuťově super. Hořkost dle mého názoru v pořádku. Jo, samozřejmě možná mohlo by být trošku méně, ale cítím, že do svého těla dostávám všechno, co je potřebuju k výkonu, k dobrému tréninku, pořádnému tréninku. Protože dneska je běžecká část a i workoutová, takže kombinace. Takže celkem je to fajn. A doufám, že brzo ten produkt už bude ve finální verzi a brzo ho taky vyzkoušíte a uvidíte. Tak čau. Vždycky po každém testování si myslíme, že už je to dobrý, že už je to vylazený ten produkt, ale furt ještě není ono. A furt se v tom opakujeme a furt to vlastně říkáme v každém videu, že dokud ten produkt nebude úplně 100%, tak ho prostě nedáme ven. A elektrolyty už vypadají, že jsou fakt dobrý, a ten tréninkový core mix, ten ještě budeme muset trošku vyladit. A to prostě je proces. Tak jo, vidíme se.